Asi jsem mohl počítat s tím, že většina dotazů pod videí budou od lidí, co knihy nikdy nepřečetli. A právě tohle téma o tom vypovídá. Alespoň základní znalosti o dnešní problematice má totiž každý, kdo přelouskal všech 7 knížek. Následující program Potrovy hodinky by se vám měl pokusit prozradit, jak je možné, že někteří zemřelí se na svět vrátili v stříbřitě průhledné podobě ducha. Duch je otisk duše již mrtvého člověka, který se vrátil zpět mezi živé. Mluví a myslí stejně jako za svého života, ovšem, jak už jsem říkal, jeho podoba je taková, pod jakou si obvykle duchy představujeme. Pokud vás tedy jako první nenapadne postava v prostěradle s vyřízlými otvory pro oči. Duchové mohou procházet zdmi, nedokáží se ovšem ničeho dotknout, a když náhodou projdou vámi, budete se cítit, jako by vás někdo polil kýblem se studenou vodou. Jak je ale možné, že se vlastně na tomto světě objevují? Asi vám nedám jednoznačnou odpověď, ovšem podle informací, které o některých postavách máme, můžu alespoň trochu osvětlit, jak toto funguje. Důležité je říci, že v univerzu Harryho Pottera se toto téma týká zemřelých kouzelníků a čarodějek. Mudlové mají smůlu a duchem se stát nemohou. No možná štěstí, záleží, jak na to pohlížíte. Pokud zůstane váš otisk duše na zemi i po vaší smrti, je pravděpodobné, že už nikdy nedosáhne odpočinku a budete bloumat po těch stejných místech do nekonečna. Tento osud si dobrovolně nevolí mnoho lidí, i proto jsou duchové poměrně vzácní. Přestože podle prvního dílu Harryho Pottera je jich v Bradavicích zhruba 20, možná i více. Každopádně se v Bradavicích pravidelně objevuje nejméně 6 duchů. Jsou to skoro bezhlavý Nick, duch nebelvírské koleje, krvavý baron, duch z Miozelu, šedá dáma neboli Helena z Havraspáru a tlustý mnich, duch čtvrté bradavické koleje Mrzimoru. Kromě nich tu je pochopitelně nechvalně známá ufňukaná Uršula a profesor dějin čar a kouzel Binns. Právě u něj bych chtěl začít, ten jak víme v podstatě ani nezaznamenal svoji smrt. Prostě vstal z křesla, šel na hodinu a své tělo tam jaksi zanechal. A tak už dlouhé roky nudí všechny studenty, snad s výjimkou Hermiony, svým unilým a jednotvárným výkladem. Zdá se, že on sám se ani nerozhodl, že by na světě chtěl zůstat. Protože se jakoby přeměnil v jakéhosi otroka své profese. Jakoby nic jiného ani neexistovalo, jakoby ani nevnímal okolní svět, což si můžeme povšimnout i v tom, že neměl moc přehled o tom, kdo mu vlastně do třídy chodí. Nutno ale říct, že takový zaměstnanec je pro Bradavice extrémně výhodný. Ufňukaná Uršula je na tom podobně. Nemůžeme 100% říct, že na světě zůstala kvůli tomu, co teď řeknu, ale byla plná zloby, jelikož na to letách, na kterých zemřela, brečela kvůli své spolužečce Olivii, která se jí posmívala kvůli brýlím. Měla tak alespoň prostor jí znepříjemnit celý její zbývající život v Bradavicích. U krvavého barona a šedé dámy se těžko usuzuje, proč se vrátili mezi živé. Jejich příběh vykreslený v závěru bitvy o Bradavice totiž neskýtá žádný opravdový důvod, který by je k zemi nějak připoutal a oni nemohli jít takzvaně dál. Sám ani nemám žádnou úplně konkrétní teorii, proč se rozhodli zůstat na tomto světě, a tak budu dost zvědavý, co si o tom myslíte vy. Co se týče tlustého mnicha, je nám příkladem toho, že i kouzelníci a čarodějky mohli být členy katolické nebo jiné církve. Přeci jen jejich pronásledování nebylo příliš efektivní, jelikož se většinou pomocí kouzel dokázali před popravou zachránit, a tak na hranicích končili převážně nevinní lidé. Podle zdroje, ze kterého čerpám, se chtěl tento tlustý mnich stát kardinálem, a tak zřejmě právě tato situace ho svázala se světem živých a nechtěl ho opustit. Sir Nicholas de Mimsey Porpington. Ten na dvoře krále Jindřicha VII. Příliš neopatrně zacházel se svými schopnostmi, a tak mu jednoho dne uzmuli hůlku a vcelku neodborně ho popravili. Což Nika nejvíce trápilo kvůli honu bezhlavých, kterého se pro pár centimetrů kůže, na kterých mu drží hlava, nemůže zúčastnit. Harry ho vyhledal poté, co zemřel jeho kmotr Sirius, a chtěl zjistit, jestli je možné, aby i on se navrátil na svět mezi živé. Nick mu vysvětlil, že on sám se velmi bál smrti a že vlastně ani on sám nedokáže přesně říct, co prožil poté, co zemřel. Říkal, že skončil někde na pomezí mezi dvěma světy, a z toho, co říká, je možné vyvodit, že se kouzelník po své smrti nachází na místě, které by se možná dalo popsat jako místo, které navštívil Harry po zasažením kletby Avada Kedavra na konci 7. knihy. A odtud se pak může vydat dál, anebo se vrátit. A jestli každý vůbec musí volit, anebo je předurčeno, že ani duchem se stát nemůže, to potom nevíme. Zřejmě jen Harry z tohoto místa mohl vrátit i do svého těla, protože v něm zemřel pouze kousek duše pána zla. Víc vám o tomto tématu nedokážu říct, a tak doufám, že vám to alespoň když nic, tak rozproudilo fantazii a můžete teď uvažovat nad tím, jaké to je proplouvat z dny, chodit po Bradavickém hradě, ale vědět, že tam budete navždy.
Pokud jste si dnešní epizodu užili, budu rád, když tady dáte like, dáte odběr tomuto kanálu a samozřejmě můžete napsat dolů, jaké příští video byste chtěli vidět. Teď už se s vámi loučím a doufám, že se uvidíme u dalšího dílu tohoto pořadu, nebo magické sedmičky, nebo prostě jakéhokoliv jiného videa na tomto kanále.